K2 500 metrov, starše žiačky, finále a Sabinka, Sezenic. Na trojce posádka Bora Mondováku, na 40 dětí, na 500 Sparta, na 600 Oskar Žander. Tak umíme, budeme zahrnit na poslední sexu. Dál číslo 4-5, teď malinko rozdělu. Na 40 dětí, na Petrina Záruvára, a za 500 Štěpánka, Stovníčková na Kálie Průzkova. Tak a teď to vypadá, že jde do produkce, ta otázka Sparty Praha. Poslední 300 metrů do cíle a teď jasně zrychlení a svět tady rozhodu, ano, Sončková Natálie Štěpánka, Sobíšková Sparta právě vítězí na druhém místě, trojka a pak osmička, uvidíme. Trojka, Malová Lucie, Durišová, Marcela, Moravce, Nováky a osmička.